Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si ukážeme typické průběhy střídavých veličin, se kterými se v elektrotechnice běžně setkáváme. Řekneme si, proč převádíme časové průběhy na komplexní čísla a ukážeme si základní operace s nimi. Nejběžnější časový průběh střídavé veličiny, se kterou se v elektrotechnice můžeme setkat, je průběh sinusový. Zapisuje se následujícím způsobem a my si nyní popíšeme, co které písmenko v tomto zápisu znamená. Uvedený průběh je časový průběh proudu. Časové průběhy se vždy označují malým písmenem. IM na začátku je amplituda signálu, která nám říká, jaké maximální hodnoty může signál, v našem případě proud, dosáhnout. Na grafu ji můžeme najít zde. Funkce sinus nám specifikuje tvar průběhu signálu. V prvním členu v závorce písmenko malé řecké omega symbolizuje uhlovou frekvenci. Vztah mezi uhlovou frekvencí a frekvencí f je omega rovná se 2 krát pi krát f, a z čehož nám vyplývá, že f rovná se omega lomeno 2 pi. A hodnotu frekvence můžeme z grafu určit tak, že najdeme dobu trvání periody, což je doba, během které signál projde všemi hodnotami, kterých může nabít. Když známe dobu trvání periody, tak frekvenci vyjádříme jako převrácenou hodnotu doby trvání periody a f se tedy rovná 1 lomeno t. Uhlová frekvence je v závorce násobena časem, který zajišťuje, že se hodnota funkce v čase mění. Člen malé řecké fi symbolizuje fázový posun. Pokud je fázový posun nulový, pak signál v čase t rovná se 0 začíná v nulové hodnotě. Pokud nezačíná v nule, pak je signál fázově posunutý. A tento posun na grafu můžeme vidět zde. Fázový posun bývá buď zadaný, anebo jej můžeme zjistit tak, že se podíváme, v jakém čase prochází signál nulovou hodnotou a určíme jej následovně. Fi rovná se omega krát t0. Musíme si dát pozor na to, že výsledek je v radiánech. Pro převod na stupně bychom člen museli vynásobit člen 180 lomeno pi. Vynásobením touto konstantou dosahujeme převodu radiánu na stupně. Časové průběhy ale nemají pouze okamžitou a maximální hodnotu. Často také mluvíme o hodnotě efektivní a střední. Efektivní hodnota proudu je taková hodnota stejnosměrného proudu, který by svým průchodem skrz vodič způsobil stejné tepelné účinky jako časově proměnný signál. Obecný vzorec pro výpočet efektivní hodnoty libovolného časového průběhu můžete nyní vidět na obrazovce. Ve vzorci T je čas, po jakou dobu byl signál sledován. Časový průběh IT je ve druhé mocnině a je integrován. Pro harmonický sinusový průběh ale platí, že efektivní hodnota I efektivní rovná se maximální hodnota dělená od mocninu ze dvou. Nejběžnější efektivní hodnotou střídavé veličiny, se kterou jste se jí určitě setkali, je napětí v jednofázové zásuvce U rovná se 230 V. Se střední hodnotou se můžete setkat například ve výkonové elektronice a je definována jako hodnota stejnosměrného proudu, která za časový úsek přepraví stejné množství náboje jako časově proměnný signál. Obecný vzorec pro výpočet střední hodnoty libovolného signálu nyní můžete vidět na obrazovce. T je opět doba, po kterou byl signál sledován a integrována je tentokrát pouze první mocnina signálu. Pro sinusový harmonický průběh ale platí, že střední hodnota proudu se rovná dvojnásobku maximální hodnoty dělená pi. Všechny obvody lze bez výjimky řešit jako časové průběhy. Pracujeme-li ale se sinusovými signály, můžeme je převést na komplexní čísla, provést analýzu a poté zpětně převést na časový průběh. Převodem na komplexní čísla se vyhýbáme integrodiferenciálním rovnicím, které bychom museli v časové rovině řešit, a nahrazujeme je jednoduchými rovnicemi, kde si vystačíme s násobením, dělením, sčítáním a odčítáním. Znovu ale upozorňuji, že tento převod lze pouze u sinusových signálů. Má-li signál jiný tvar, který není součtem sinusových funkcí, musíme provádět analýzu buď v časové rovině, anebo užitím jiného matematického aparátu. Nyní si připomeneme komplexní čísla. Ze střední školy víme, že komplexní číslo má reálnou a imaginární složku. Tato čísla jsou zobrazována v ploše. Vodorovná osa reprezentuje reálná čísla a svislá čísla imaginární. Na obrázku si nyní zobrazíme komplexní impedanci mající odpor R jako reálnou složku a JX jako složku imaginární. Složky komplexního čísla jsou jeho souřadnice v rovině,
jak je naznačeno na obrázku. Spojením tohoto bodu s počátkem souřadnic vidíme velikost komplexního čísla. Na obrázku je naznačeno, že nám nyní vznikl pravouhlý trojúhelník a velikost komplexního čísla z jeho složek určíme pomocí Pythagorovy věty. Komplexní číslo má ale zároveň úhel, který si označíme jako malé řecké xi, který svírá s reálnou osou. Tento úhel zjistíme pomocí funkce arcus tangens. Víme, že protilehlá odvěsna ku přilehlé nám dává hodnotu funkce tangens. My ale chceme zjistit úhel a tak použijeme arcus tangens, která je vůči funkci tangens inverzní. Užitím této funkce získáváme hledaný úhel xi a můžeme nyní naši impedanci napsat ve fázorovém tvaru jako z s pruhem rovná se velikost z versor xi. V opačném případě, že bychom znali velikost z a úhel a chtěli bychom zjistit složky tohoto komplexního čísla, pak bychom využili funkci sinus a kosinus. Pořád platí, že máme pravouhlý trojúhelník a víme, že funkce sinus je poměr protilehlé odvěsny ku přeponě a tudíž sinus xi rovná se velikost imaginární složky x lomeno velikost komplexního čísla z. My ale známe z, úhel xi, a neznáme x. Zrovnice jej tedy vyjádříme jako x rovná se z krát sinus xi. Tímto způsobem jsme získali velikost imaginární složky komplexního čísla. Pro získání reálné složky bychom postupovali obdobně a využitím funkce kosinus můžeme tedy psát r rovná se z krát kosinus xi. Komplexní číslo pak zapíšeme jako z s pruhem rovná se r plus j krát x. Nesmíme zapomenout před velikost imaginární složky přidat j. Nyní si ukážeme převod časového průběhu signálu na komplexní číslo. Opět zde vidíme zápis časového průběhu. Při převodu na komplexní číslo využijeme jeho amplitudu a fázový posun. Není-li fázový posun v závorce, jeho hodnota je nulová. Převod tedy vypadá tak, že im s pruhem se rovná fázoru o velikosti im s úhlem φ. Převod na složkový tvar bychom mohli provést tak, jak bylo uvedeno dříve ve videu. Nyní si ukážeme matematické operace, které budeme využívat při analýze obvodů. Fázory můžeme sčítat, odčítat, dělit a násobit. Sčítání a odčítání je zásadně prováděno ve složkovém tvaru a sčítají se reálné složky zvlášť a imaginární složky zvlášť. Sčítání bez převodu ve fázorovém tvaru je v ruce zbytečně složité. Příklad můžete vidět na obrazovce. Naopak násobení a dělení je prováděno ve fázorovém tvaru. Velikosti čísel se mezi sebou vynásobí nebo vydělí jako obyčejná reálná čísla. V případě násobení se jejich úhly sčítají, při dělení úhly odčítáme. Příklady jsou uvedeny na obrazovce. Po provedení analýzy můžeme ale potřebovat znát časový průběh veličiny. Převod z komplexního čísla na časový průběh je podobný jako převod z časového průběhu na komplexní číslo. Vidíme zde fázor proudu im s pruhem rovná se im versor φ. Převod proběhne následovně. I časový rovná se před funkci sinus píšeme im, funkce sinus společně s členem obsahujícím úhlovou frekvenci je obsán a přičteme úhel z versoru φ. V tomto videu jste byli seznámeni s běžnými časovými průběhy střídavých elektrických veličin, jejich převodem na komplexní čísla a s převody mezi jednotlivými tvary. Děkuji vám za pozornost.